Přátelé, jsme v éteru a to není zpráva jenom pro vás, posluchače Dvojky, které vítám při posledním blízkém setkání této sezóny pro mě, ale je to i pro mé dva hosty, kteří dnes právě v tuhle chvíli přebírají štafetu ode mě a Adélky, v podstatě i od ní vyřizuji pozdravení a ujmou se letního vysílání blízkých setkání. Je tu Tereza Bebarová, ahoj. Ahoj, krásný den. Je tu Martin Hrdinka. Dobrý den, ahoj. Vlastně vy dva to přebíráte poprvé, on je vám do trojice ještě Vasil Fridrich, toho tu nemáme, protože ten už to dělal loni. Je to tak? Ano, řekla si to správně, Teresko. Ano, něco k tomu? Ano, my budeme poprvé. Ano, výborně, jenom zkouším ten rozstřel, jak se budeme asi tak večer jako povídat, jde nám to krásně. Začneme nějakou pěknou skladbou a za chviličku až do 12. hodiny budeme všichni tři s vámi na Dvojce. Já už vlastně si začínám užívat už teď, co začalo naše setkání s mými dnešními hosty, Tereskou Bebarovou a Martinem Hrdinkou, tak už vlastně začínáme mít trošku prázdniny, protože Terka už se plně přirozeně toho chopila a hned se ptala Martina, koho má jako prvního hosta. V zásadě už vede drobné blízké setkání. Vlastně takhle přirozeně a takhle to má být. Ale dovolím si ještě dneska malinko klást ty otázky já. Ale klidně se nebráním tomu, neb jste oba moderátoři a skvělí, tak to klidně jako do toho vstupujte a ptejte se vlastně taky. Může to být takové na konec té sezony živoučké, ano. Takové jiňoučké, řeknu z legrace. Nicméně začnu tebe, Teresko, taky u dámy. Martina, ty to jistě pochopíš, máš přednost jako žena. Ty už za sebou vlastně, byť teprve začínáš v pondělí jako oficiálně vysílat léto, tak už máš za sebou předtáčku, ty už si vlastně trošku začala. Je to tak, vlastně se přihodilo to, že na začátku prázdnin točíme pokračování Buchet po ránu s Josefem Maršálkem, tudíž nemůžu být tady fyzicky, takže jsme si předtočili dva rozhovory. Doufám, že jsme nic neprozradili, nic závažného. To můžeme, my taky přetáčíme někdy, to je tak, naprosto legitimní. Ano, legitimní, takže to můžeme říct. A měla jsem tady kadeřníka Libora Šulu a cukrářku Ivetu Fabišovou. A chtěla bych říct, že je to velmi inspirativní. Ty 4 roky, které si tady moderovala, si myslím, že musíš jako být plná dojmů, protože se tady potkáš s různými profesemi a asi tě to obohatí jako člověka, vědomosti, vůbec inspiraci lidsky, emočně. Jo. Je to velmi zajímavé, protože už jenom tyto dvě setkání, já se z toho dodnes jako vlastně žiju. Ano, ano. A díky Ivetě jsem přinesla, včera jsem dělala klafutý, což je francouzská bublanina. Krásná. A říkala jsem, že takhle by měly teda jako ty letní blízké setkání jako být v tomto duchu. Že takový to setkání... Ještě takhle naváže, že to hned zrealizuješ. Že to zrealizuju a je to opravdu moc dobrý, tak si to potom o pauze nebo nějaký písničce dáme. To je moc hezký, teda, že jsi i přinesla do placu do našeho... Mně se líbí, že jsi to rovnou zavřela teda. Jo, tak aby to neokonalo, aby to neokonalo, Martine. Takže ano, takže jsme si popovídali, moc zajímavý rozhovor, doporučuji posluchačům. Teď přesně 11. myslím začínám, teď to nemám úplně v hlavě přesně srovnaný. Data, nebo to zjistíme potom během písničky. Zjistíme to během písničky, kdy začne Iveta Fabešová, pak bude Šárka Krause. Ale tak já si myslím, že to ještě na to musím navázat. Martine, dojde na tebe, neboj se, budeš mít svůj prostor a třeba celý další vstup a uděláme to takhle na střídačku. Ale to si začala vlastně taky asi hezky, že cukrářkou a myslím, že ty, která právě pečeš si s vařením spojená sama doma, sama jsem to dokázala, pečeš, vaříš. Bylo pro tebe důležité, kým začneš? Přece jenom je to něco, jako ne v profesně, ale žánrově je to něco poprvé, ten rozhovor. Ono to paradoxně nebylo úplně první rozhovor, byl vlastně s Liborem Šulou, s kadeřníkem, ale chronologicky pak bude první cukrářka Iveta Fabešová. Ale... Tak i s ním, ta otázka je stejná i na ní. Ano, to je ano. Takhle, mám radost, že tam byl ten motiv toho pečení, protože nikdy bych si nemyslela, že mě to bude takhle bavit, protože jsem nepekla předtím úplně nějak moc, ani jsem to nepovažovala za dobrou věc, jako to konzumovat nebo vůbec se tím zabývat. Jo? A musím, že jsem úplně přehodnotila velký relax. Pečení spojuje, to je taková krásná pravda. Ano. Tady nás to spojí taky. A Libor Šula je vlastně úžasná osobnost. Zase jsem byla ráda, že vlastně potkávám někoho, koho tak trochu znám, protože jsem byla jednu dobu jeho klientka a vím, že on je úžasný člověk, protože chová mainské mývalý kočky, on má chovnou stanici, má doma asi 15 chovných koček, kocourů, posiluje, já si ho pamatuju jako štíhlého, hubeného, vysokého, 2metrového takového čahuna a teď je samý sval, takže mě zajímá,
zajímalo vlastně, co se s tím člověkem, co jsme se neviděli, stalo, takže bylo to moc, moc příjemné. Prostě bylo hezké to začít někým opravdu blízkým. Určitě. Z nějakého důvodu, když už se jedná o blízká setkání. O tom, že Tereska Bebarová ale má samozřejmě zkušenosti z rozhovory úplně z jiného typu pořadu. K tomu se dostaneme za chviličku a dostaneme se k Martinovi Hrdinkovi na Dvojce. I když mými dnešními hosty, nebo mám dnes hosty dva, tak teď úplně ve studiu nejsou všichni. Tereska Bebarová odešla opravdu na kraj ten koláč. A já tu mám Martina Hrdinku. Hledá nůž možná, což vůbec nevadí, protože my jsme se věnovali Teresce v prvním vstupu, tak to krásně prostřídáme. Ty jsi na tom v zásadě podobně do blízkých setkání. Byť velmi zkušený moderátor, vstupuješ poprvé a ty budeš mít takovou svou vébitnou disciplínu, bych řekla, tak ji pojď představit. No, zaprvé musím říct, není to poprvé. Já jsem jako moderátor, já jsem zaskakoval s Richardem Millerem. A jo, to máš pravdu. Ano. To jsem nemohla. To byla moje premiéra. Ano, to je pravda, ty jsi měl u nás, ano, s Richardem Millerem. Ano, a děkujem za to. A teď je to tak, že každou středu, protože máme léto hudebních legend na Dvojce, tak každou středu bude nějaká hudební legenda a ty středy jsou právě moje, takže já budu moderátorem těch hudebních legend. V zásadě to, co dělá Adélka v roce, tak ty vlastně přebíráš to ten den za ní a logicky co jiného od tebe čekat než hudební legendy. Pokud dobře vím a pokud jste slyšeli vycvaknout dveře, přišla Tereska s koláčem. No krásně, to máte dnes velmi autentické. Děkujeme. Jsme jak rozhlasová hra už, i se zvuky. Ano, já můžu dát i vůni teda. I vůni, dobře, vypadá to nádherně. Jahody. Jak se to jmenuje, Teresko, jak se to jmenuje? Klafutí. Klafutí to je francouzská bublanina. Úplně neočekávejte od toho vůbec českou bublaninu. Je to naprosto. To jsou samá vajíčka tam budou, ne? Vajíčka je tam, crème fraîche, mandlová mouka. Tak pecínská rozhledna taky není Eiffelovka úplně, že jo? Takže ale my jsme odpočili k jídlu, což vůbec, myslím, nevadilo nikomu. Možná si někdo ukrojil koláč k blízkým setkáním. Martine, dalo se od tebe čekat, že to budeš mít zaměřené hudebně a stejně jako Tereska máš už také předtočeno. Ano, mám předtočeno, protože já začínám o svátcích, jak jsou svátky ve středu a ve čtvrtek, ty červencové, tak já ve středu ten první svátek jsem natočil Petra Jandu. A na ten druhý den je Michal Prostějovský. Takže Petr Janda jako lídr Olympiku, Olympik slaví 60. narozeniny, Michal Prostějovský jako vlastně už legendární textař naší populární hudby. Víš, co si vlastně říkám? Dokážou ti ještě tyto legendy a všichni, které ty znáš, právě ty, který je provázíš, byl jsi disc jockey, prostě ta hudba tě prostupuje, dokážeš tam objevit něco, co ty o nich nevíš, nebo oni o tom často nemluvili, nebo co překvapí posluchače, dá se tam vykutat ještě? Je to těžký. Já se přiznám, že jsem kvůli tomu odmítal všechny nabídky v posledních asi 15 letech, protože už jsem si myslel, že jsem si už všechno řekl, že to chce opravdu pauzu. Já jsem třeba moderátorem první talk show Evropy 2 před 31 lety, nebo 32 lety, a to se jmenovalo Hvězdy na Evropě 2 a každý týden byla nějaká hvězda, 4 roky. Jo. Potom jsem dělal tady na radiožurnálu 2 na 1, každé pondělí talk show a tak dále. A řekl jsem si, a protože mám ještě ke všemu s těmi kamarády to vypovídaný na baru někde, ano. Nebo v autě při nějaké cestě, třeba 4 hodiny jedete do Ostravy a povídáte si, tak jsem si řekl, že už nechci, že prostě už jsem si všechno popovídal, se všemi popovídal krásně, že jsem strašně rád, ale že to dál nejde. Když jsem dostal tuhle nabídku, tak jsem o tom přemýšlel asi jenom 5 minut, fakt chvilku. Nejdřív jsem řekl ne, si v hlavě, a pak jsem řekl, že ano, protože jsem si řekl, že k tomu budu přistupovat, jako kdybych s nimi nikdy nemluvil a zopakuju naopak, a nebude mi to trapný něco, na co jsem se dávno zeptal a vím to. A to si myslím, že takhle by to mělo být, že ti přeci, kteří to budou poslouchat, tak ty to nevědí. Že? To je pravda. No, a vlastně ty možná máš to srdce tomu velmi blízké, protože to všechno víš, takže vlastně můžeš jít k něčemu, co už víš, že je zajímavé. Nebo a ještě můžeme vzpomínat, jak to bylo tenkrát. Ano. To je taky hezký, protože ty vzpomínky, co si budeme povídat, taky vzpomínáš určitě na to, nebo obě dvě holky vzpomínáte třeba, kdy jste poprvé slyšeli tady Elány, třeba před chvilkou byla písnička skupiny Elán, tak takhle si člověk zaspomíná. Já si třeba vzpomínám přesně, kdy jsem poprvé zažil Petra Jandu, protože jsme s jeho synem jim trošičku poničili jejich strop, to je na dlouhý vyprávění, u nich v domě. To nás zajímá. U nich v domě a samozřejmě z toho byl trošičku průšek. Já jsem to do dneška Petrovi neřekl, že jsem to byl já taky teda, ale vím, že
tenkrát jako nás hledal a tím jsem ho poprvé v životě viděl jako naživo. Kolem když propa- hledal. Jak byl kolem propasti, v podstatě v úvozovkách hledal, kdo to udělal. Ale, nebo, teď jsi mu to řekl, jestli nás poslouchá. V podstatě teď jsem mu to řekl, on je posluchačem dvojky. Takže, to, takže se s těmi lidmi člověk setkává teď a vzpomene si na to, jak to bylo tenkrát. Třeba Petra Nadě jsem poprvé v životě viděl, to byl taky teda jeden z těch, kteří se měli účastnit těch našich rozhovorů a naštěstí to vyšlo a bude 12. Tak, července. A toho jsem poprvé v životě viděl dvakrát vystupovat v jeden den v pražské Lucerně, kde zpíval profesora Indigo, neměl jiný hit, jo, takže jenom tam zaspíval profesora Indigo a pak přešel jsem do klubu Dvojka legendárního tady k rozhlasu a tam zaspíval tu písničku ještě jednou zase pro jiný lidi, tak to je moje vzpomínka na něj. Jsou obě krásné, to řeknu. Řekni mu to, pozdravuj ho a napadá mě ještě jedna věc, může se potom stát, a to se podle mě může stát i Teresce zase v její oblasti, kam má člověk dosah, každého z nás, ty pak můžeš přesvědčit někoho, koho jiný moderátor nepřesvědčí, věď, aby přišel, protože jste spolu jeli do té Ostravy. To se může stát, samozřejmě, to se může stát, ale tak na druhou stranu myslím, že kdo chce jít na rozhovor, tak jde jako na rozhovor s kýmkoliv, na druhou stranu jsou přeci ti, kteří si to hodně hlídají a už taky si myslí, že všechno řekli a že prostě už nemusí. Ale já si teda osobně, můj názor na to je, že i když ten člověk měl třeba 1000 rozhovorů, tak by měl jít znovu a vyprávět určitě to trošičku jinak a nechat se zeptat na toho, kdo ten rozhovor vede. Já nejsem příznivcem velkých příprav, já teda si napíšu třeba 4 body a to je spíš proto, abych na to nezapomněl. Mm-hmm. A stejně se mi stane, že na to pak zapomenu, třeba. To jsi moc hezky nahrál, Martine, protože já jeden ze svých bodů, které tu mám, mm-hmm, je téma příprav, protože to je, myslím, velmi individuální záležitost. Takže za chviličku se na dvojce Teresky Bebarové, možná i Martina, ten už nám to řekl, na téma příprav zeptám. Tak koláč Teresky Bebarové je opravdu vynikající jako moderátor, se mi to těžko říká, jsme všichni tři moderátoři, ale moderátor, jsem to snědla, moji hosté ještě mohou maličku polknout. Já jsem to vdechla. Ty jsi to vyhlo, to váčné. Tak to je nejhorší. Tady Martin nám sem vnukl opravdu vlastně docela zajímavé téma, znám to, jednak hosté mi někde kukují, nakukují přes ruku, co to jako nesu za papírek, nebo někdy se ptají i posluchači, že jako jak vypadá příprava, někdy novináři se ptají, mají pocit, že tam máme seznam otázek, jak řekl správně Martin, má třeba 4 body, okruhy něco, aby nezapomněl titul toho člověka, nebo každý to máme prostě jinak, to, co potřebuje náš mozek, aby tam bylo. Máš ty nějakou přípravu, máš ji úplně jinou, než jsem řekla, nebo jak to vypadá u tebe? Vidíš to, já jsem byla v lednu u tebe v kavárně jako host a tehdy jsem vůbec netušila, že tady budu sedět v létě a ptala jsem se tě na tu přípravu, protože to každý hosta asi zajímá, je to přirozený, jako jak to máš, jak se připravuješ a je pravda, že už to máš asi zaběhnutý, máš to nějak jinak. I se mi to změnilo za ty 4 roky. Věřím mě. Absolutně se proměnil ten princip. A navíc ještě pro mě moderace je jako nedávné povolání, jako nové. Jo, že já jsem v tom tak 4 roky, kdy jsem začala moderovat Peče celá země. A to je zase úplně jiný žánr. Ano. Protože jako tam samozřejmě na půl ten text je dán, na půl je tam improvizace a je to zase televize. Rozhlas, prostě tam jsem vždycky jako vystupovala tady třeba v nějaké divadelní nebo rozhlasové hře. Takže úplně nová profese. A musím říct, že jsem měla velké rozechvění od té doby, co to vím, ale protože jsem řekla, je dobrý nestagnovat, protože mě bude teďka za pár dní 48 let a vždycky je nejhorší, já to na sobě poznám, když se něčem zabydlím. Já jsem rak, takový konzervativní znamení, takže já, když se v něčem jako uprdelím s prominutím, tak tam tak jako pak zůstanu strašně dlouho a je mi tam komfortně a já si teď ordinuju poslední léta právě být v té nekomfortní zóně, ano, mimo tu zónu, takže vlastně ty rozhovory, já se na to obrovsky tě těším a ta příprava je samozřejmě ode mě asi jako maximální, co tomu můžu dát, protože chci mít pocit, že jsem si všechno zjistila, načetla, viděla, poslechla, abych si s tím hostem pak mohla opravdu povídat a být tam s ním tady a teď. Ano, já v životě bych, to je to, doufám, ucítí posluchači, to je nadsázka, v životě bych nedávala žádné rady, ale jako s humorem chci říct, že ty teď třeba to slovo, které jsi řekla, říct můžeš, protože jsi host a ten moderátor, když slyší slovo, teď to musím říct slovo uprdelit, já teď jakoby
poučuju, tak to musím říct. Já jsem si to schválně teď řekla, protože můžu. Tak vlastně ten moderátor to ti teď jenom schválně jako ukazuju posluchači, jak to vypadá, by to vlastně měl vymezit a třeba říci, no jste v rozhlase, tak možná jste myslel usadit, nebo to je právě citace, právě host citoval něco, ano. Tak jenom vtipkuju, ano, že vlastně ano, my musíme tak. Vlastně každé to slovo, viď Martine, jakoby vážit. Vymezit, anebo i říci, proč ho ten host řekl. A hlavně ho neopakovat, jako jsem to teď udělala já, ale věřím, že při dnešním výjimečném blízkém setkání si to mohu dovolit. Je to licence dneska. Licence a je to lidské, když jsme u toho. A Martin se tak hezky tedy u toho vrtí, možná k tomu také něco má, ale já mu to dovolím až za chviličku na dvojce. Tak jsme se s Tereskou Bibarovou a Martinem Hrdinkou, moderátory, kteří přebírají blízká setkání pro letní vysílání pro vás, dostali k takovým těm pikantnostem, jako jsou někdy nevhodná, peprnější, možná i vulgární slova v rozhlase. A co máte dělat moderátora, já tu s nadsázkou tedy radila, jak to dělat. No a Martin samozřejmě o tom ví své, za ta leta moderování všude. Jak ty ses vypořádával, buď tedy, já nevím, řekněme, možná se svým náběhem na nějaké peprnější slovo spontánní, anebo když ti to udělali hosté. Máš k tomu něco? No tak mně se to stalo taky, byl z toho průšvih, tenkrát uváděl jsem ty ceny Akademie populární hudby, já jsem vlastně prvním moderátorem těch cen, že jo, já jsem uváděl ty první, druhý, třetí, já jsem zakládající člen Akademie populární hudby a vlastně ty první čtyři ročníky jsem byl jako moderátor a pak jsem ještě uváděl čtyřikrát v průběhu, takže jsem osmkrát, to vlastně takový zápis do historie, to mě baví. A taky samozřejmě v tom přímém přenosu jsem udělal dva průsery. Jeden byl na ten, nerad vzpomínám, tak ten neřeknu. No, právě to jsem řekl schválně, abys to musela teď nějak uvést na pravou míru. Zkusit to ty. Tady, no, tak, co bys řekla? Jako ono je taky krásné české slovo průšvih. A takže průšvih. Ano, tady, ale děkuji. Dobře. A já to od tebe beru. Takže udělal jsem takové dva průšvihy. Jeden se týkal jednoho předávání, kdy jsem zavtipkoval nemístně. Do dneška na to nerad i vzpomínám. Je to i v některých knihách zapsáno, v některých životopisech. Nechci to rozebírat. A ten druhý samozřejmě bylo peprné slovo, které najednou vypadlo ze mě a bylo to. Tak to se prostě stane. A zvlášť, když je živé vysílání. Na druhou stranu je vlastně dobře, že to nejde vyndat, protože je to skvělý, že se to stane. Je to v éteru. A pak se na to může vzpomínat tak jako teď. Holky, já jsem si teď vzpomněl na to, kdy jsem vás poprvé viděl. No prosím, ty máš takovou vzpomínací, to jsme pochopili, tak pojďme. Jak jsem říkal o tom Petrovi Naďovi, tak jsem si vzpomněl na vás. Takže to by jsem viděl Terezo poprvé. Terezo Bebarová. Ježíš Maria, no jo. Terezo Bebarová jsem tě viděl poprvé na Fidlovačce ve Funny Girl, je to možný? Je to možný. Ano, to bylo skvělé, to byl zážitek. A tebe jsem zase poprvé viděl, když se začala zkoušet komedii Miluj tě, ale, tak tam jsme se viděli poprvé, ty jsi přišla na zkoušku. Já ne, že bych nevěděl, že existuješ, ale poprvé jsem tě viděl vlastně hrát a zkoušet. Já myslím, že i spousta lidí nevěděla, že existuju, ale bylo to období, kdy jsem velmi málo pracovala a byla jsem velmi šťastná, že jste mě do toho vzali a bylo to velmi pikantní tím a právě se prohodil gard a já odpovídám jako host moderátorovi Martinu Hrdinkovi. Aspoň si to předáváme, to, že zlo. To se tenkrát bylo, že já jsem jako celý rok byla před operací hlasivek téměř. Já jsem měla ve velmi vážném stavu hlasivky. Nejhůř ve svém životě, bylo to fakt velmi závažné. A dostala jsem práci v muzikálu a přijali mě na konkurzu Peťa Vondráček jenom vlastně na čestný pionýrský. Říkám, hele, já nejsem úplně zpěvačka, ale jako zpívám ráda, jsou tu herecké party, prostě budu ráda zkoušet a ráda se i posunu v tom zpěvu, ale prostě jenom mi musíš věřit, že až se uzdravím, tak to asi doufám zaspívám. A na tohle čestný pionýrský jste mě tenkrát vzali. A ono to bylo skvělý. A pak jsme se tam i dostali a i třeba, myslím, že po 3-4 letech už jsem to i zaspívala dobře. Tak já se těším, že třeba po 3-4 letech já tady budu sedět jako ty, prostě už nebudu mít skoro žádné poznámky. Máš jenom pár vět a budu si to užívat a nebudu koukat na ten čas už jenom jedním okem, už nebo ani nebudu koukat, že budu vědět, že už. Holky, ještě k té přípravě. Jo. Já když jsem začínal totiž jako moderátor, on je to fakt dlouho, to nevypadá, jo. Ale když jsem začínal v televizi, po té sametové revoluci, že jo, upozadnili ty starší moderátory nebo ty bývalé a vzali vlastně mě a Miloše Pokorného jako nový kluky. A my jsme se neměli z čeho připravit totiž. Jako to nešlo. Nebyl internet. A nebo když jsem dělal ty první rozhovory, no, ale ty talk show, jak se dneska říká, na Evropě 2, já myslím, že to můžu říct, to není nic tajného, tak
tak ty Hvězdy na Evropě 2, tak měl přijít třeba Jiří Bartoška. Já jsem jenom věděl, že hrál Vavrampírko, jak se to jmenovalo ten film. Ano, jako rozumíte, jenom ano, jsem je znal ale... z filmu a z televize ty lidi. Pozor, ale že nikdy... bych se mohl jako připravit, vzít si nějaký dneska na internetu, vzít si nějaký rešerše, udělat si rešerše, to nejde vůbec. Ale já myslím, že abychom nezaměňovali dvě přípravy. Jedna je naše, že si něco najdeme. Hmm. A druhá je to, co Tereska ukazovala na můj papír, co si poznamenáme. A poznamenat si můžeš, i když nic nevíš, třeba jenom Havrampírko si napíšeš. Ano, Havrampírko, no. Je to jediné, co třeba víš. A máš třeba nápady. Já nevím, mám třeba jako nápad, že mohlo by to jít tudy, mohlo by to jít tam tudy. Že si třeba napíšu jako cesty, kterými by se to v případě možností mohlo ubírat. Například, že vlastně ta příprava, ten papír, anebo ta tvoje vnitřní vlastně, já třeba vařím a už na vás třeba myslím. A mě třeba se může zeptat, proč jsem se stal moderátorem, že? Například. Můžu, ale víš, že ne teď, protože právě nám o 30 vteřin přetáhl čas, kdy jsme měli tento vstup skončit, což nevadí, my to zase zkrátíme v tom dalším. Vlastně mi dneska docela líto, že není možné slyšet všechno, vlastně i to, co je v době, kdy hraje písnička, protože teď například Martin, který vesele vyprávěl nějakou historku, něco o Petrovi Jandovi, ještě si vzpomněl, tak najednou ve vteřině jenom udělal holky bacha a nasadil si sluchátka, protože prostě stíhá sledovat čas, to všechno, no my se tu potkáváme. On podle mě zná konec písničky. Kvůli konci písničky. Říká už třetí písničku, tahle má pěkný konec, tahle má takový blbý konec. Ještě tři vteřiny dohra. Takže já si myslím, že to vůbec Martin nevnímá skrz ten čas, ale skrz ten, že už to retardando, už to prostě do toho fade outu a ten Martin už ví, že... A tady, já myslím, že tohle je skvělý postřeh a velmi důležité pro moderátora tohleto vnímání, který máš. Myslím, že velmi jako si připravena. Ať máš jakýkoliv papír, tak jsi připravena. Holky, s těma písničkama vám něco řeknu. Byl jsem teďka v Londýně 3 dny a šel jsem do takového španělského baru, který jsem navštívil poprvé v roce 1995. Na to si vzpomínám. A představte si, já jsem tam vešel a ten bar vypadal úplně stejně jako tenkrát a byl tam úplně stejný jukebox se stejnými písničkami a tahle tam byla taky teda, jo, Sound of Silence. A tak jsem vzal libru. Je pravda teda, že dřív se dalo pustit 5 písní a teď za tu libru, teďka už jenom 3. A hodil jsem tam tu libru a teď tam je taková zvláštní atmosféra, že lidi se koukají, co si jako zahraješ. Jo, podle toho poznáš, jak tam, vlastně, kdo to jako je. Ano. Tak já jsem tam dal Michaela Jacksona, nebo Jackson 5 takhle, pak jsem tam dal Level 42 a ještě něco, to už si nespomínám. A oni jako tak jako pokyvovali, že teda to bylo dobrý. Ale ten jukebox tam byl normálně na singly, vinylový singly a hrál. A byl tam vedle toho takový článek, že ten jukebox přehrál ve své historii už 20 000 singlů, jako 20 000 písniček, ale otázka je, že kdy byl zveřejněn ten článek, to tam nebylo napsáno. Ale hrál prostě starý jukebox, krása úplně. Tady je krásný, jak Martin Hrdinka bude ideální na legendy, že hudební zábavy, nebo jak to máš, jak to jmenuje? Legendy populární hudby, ano, to je výborný. Ale takovým dalším úkolem moderátora je nestratit niť, pokud se něco pro posluchače nakouslo, aby se to dopovědělo, protože posluchač bývá velmi precizní jako v té lince a my jsme nakousli, proč jsi moderátorem. Proč jsem moderátorem? Já jsem chtěl být vždycky diskjokejem, nebo tak od 14 let, ve chvíli, kdy jsem si to jako zkusil udělat tu diskotéku, to je takový hezký slovo, udělat tu diskotéku, jo, tak byla velice profesionální, co jsem potom zjistil, ale vznikla vlastně na popud mého kamaráda, který mi vyprávěl, jak to vypadá. Já jsem na diskotéce nikdy nebyl. A díky tomu, že měl starší sestru, on tak to zažil a díky tomu se stalo to, že jsem se tím diskjokejem skutečně stál a následně pak profesionálním. Ale já jsem nevěděl, že to moderátor je nějaký obor, že jsem viděl televizní klub mladých maximálně v televizi, ale to jsem jako zatím dělat nechtěl. Ale koukal jsem se na pionýrskou vlaštovku a tam byla Marcela Augustová. A já jsem jí sledoval, jak jako to moderuje, takhle moderně to řeknu, tenkrát se řekl uvádí a řekl jsem si, tak tohle bych chtěl dělat. A zkusil jsem požádat Pražské kulturní středisko, jestli by mi nedali nějakou práci jako moderátora. No, ale to samozřejmě to dělali herci, že jo, slavní je ty moderátoři a měli na to licenci, jako vlastně měli na to zkoušky a tak a já najednou jsem měl přijít jako bez těch zkoušek, jenom jako já jsem měl nejprve jako disc jockey, to oprávnění a pak mi tam právě ještě připsali ohlašovatel a to bylo to moderátor. Takže já jsem byl DJ, čárka, ohlašovatel. No a mohl jsem si to zkusit, takže moje první práce moderátora byla nějaká talentová soutěž už tenkrát v roce 1982 v klubu Eden, klub mládeže Eden a nějaký mladí zpěváci tam tenkrát zkoušeli oslnit publikum a já jsem se stal
tím moderátorem. To je krásný. Tak já si myslím, že každý moderátor je chvilkami i ohlašovatel. Třeba já v tuto chvíli ohlašuji, že bude zpívat Leny a ještě chvilku si budeme povídat s Tereskou Bibarovou a Martinem Hrdinkou. No, tak ještě asi 5 minut začnou mi prázdniny a štafeta bude už zcela předána Teresce Bibarové, Martinovi Hrdinkovi, kteří od příštího týdne vás budou provázet po celé léto i s Vasilem Fridrichem, našimi blízkými setkáními. Ještě malinké téma jsme nedopověděli, Teresko, pokud nám to k tomu něco hodí, ale máme ho tu na kousle, že ty jako úplně nemáš premiéru v tom povídat si s lidmi, myslím veřejně samozřejmě, mám tím na mysli tvůj pořad Čas na tebe, ano, a tak dále. Ty jsi se spotkávala s různými profesemi, lidmi, i když asi v jiném formátu. Přesně tak, nebylo to živě, nebylo to v rozhlase, ale bylo to u mě doma, bylo to přes Skype, protože byl covid a to byl ten domácí formát, který jsme si udělali a na základě kterého vlastně vyvinulo se to ve spoustu dalších věcí, jako je spolupráce s Josefem i v České televizi, v Buchtách po ránu, na YouTube, videa, knížka naše společná, takže máme ty takové jako aktivity, které mě nesmírně baví. A ten rozhlas, já jsem vlastně nesmírně šťastná za to, že se to do té mozaiky teď začlenilo, protože tady zase budu nasávat další zkušenosti. Je to samozřejmě o tom řemesle, jo, byla jsem překvapená, kolik vlastně řemeslných dovedností tady člověk musí zvládat, opravdu čas, já nevím, vnímat, že ten host musíš ho nějak představovat v každém tom vstupu, odhlašovat, jak to tady děláš, teď si krásně si odhlásila odhlašovatele, takže tohle já teď úplně jinak vnímám, než když bych tady byla jenom jako host. Tebe čeká ještě jedna věc, teď ji samozřejmě zažíváš jako host, ale tak nejsi jen host, už jsi moderátor, už to tak jako tady přelínáme, ale takzvaně živák. Máš za sebou v blízkých setkáních 2 předtáčky a teď tě čeká opravdu živák. Přece jenom cítíš v tom rozdíl, máš u něčeho z toho preferenci, je ti nevím, živák milejší, nebo bude nemůžu malé říct, bubu, nevíš. Nemůžu říct, protože bude první úplně. Bude první úplně. Celkově, jo, já měla 2 přetáčky, teď jsem tady jako host, takže úplně jiný pozici. To bude lepší, to je lepší. Myslím, že nikdy Martin jinde si nezažila před živák, myslím, jako v nějakém z těch pořadů. Ne. Vždycky to bylo na záznam, no. Takže první tak živák, premiéra. Bude první živák, já říkám, já se na to moc těším, samozřejmě tak lehké rozechvění. Posluchači Českého rozhlasu to jistě pochopí, že když se něco dělá poprvé, tak může být člověk i lehce roztřesen. Může, byla jsem taky velmi, říkala jsem všem, že ne a byla jsem velmi, velmi rozechvěla při úplně prvním vysílání. Tak to mě uklidnilo, protože... Byla jsem rozechvěla. Jo, tak to jsem... Jako a to jsem jako takzvaně známý jako netrémista a měla jsem já velkou taky trému, jak to bylo opravdu všechno poprvé v té disciplíně. A to miluju živáky a jsem na ně zvyklá. No bylo právě. To. Jo, jako to ani první, v televizi jo. Jsem nezažila živák, to je jako zase další kapitola živáky v televizi, takže to bys nám mohla povídat ty jako host. Ano, tak to víš, tak si můžem někdy prohodit. No, to by mě teda zajímalo velmi. Na konci prázdnin. Na konci prázdnin si to můžem, to je pravda, to je pravda. Martine, máme úplnou už jenom chviličku, ale pořád jí máme. Pamatuješ si ty svůj jakýkoliv, čemkoliv první teda živák, to prvně, to, co ta Tereska bude zažívat v pondělí? Pamatuju si poprvé v rádiu, že tam to bylo tak, že jsem si obsluhoval všechno sám, takže ještě jsem víc byl vlastně na sobě sám závislý, což je pro mě teda musím říct i lepší, protože v tu chvíli se člověk nebojí, že někdo něco udělá jinak, než tuší, tak to si pamatuju, no tak rozechvělým hlasem jsem řekl, je 6 hodin ráno, začínáme. Říkal bys taky rozechvělý. No samozřejmě, to je logický. Tak. A potom, když jsem uváděl první přímý přenos, podívám se, kolik máme, tak to byly ty legendární první výroční ceny Akademie populární hudby a když jsem přicházel na pódium, ten úplný úvod byl předtočený a když jsem přicházel na pódium, tak hořela ta kamera, do které jsem měl mluvit. A to teda bylo opravdu jako síla. A viděl jsem, jak všichni ukazují ty kameramani jako na jinou kameru a to byl můj start, tak já jsem koukal a tam běžel pán a hasil hasicím přístrojem tu kameru. Takže to byl fantastický, tak tam jsem neměl teda čas být z toho nervózní a myslím, že jsem to stihnul to říct celý. Řekl jsi to nádherně, máme úplně ideálně asi 30 vteřin na to, abych tu štafetu už úplně pustila z rukou. Je to vaše, přátelé, přeji vám krásný čas, protože blízká setkání miluju. Myslím, že máme skvělé posluchače, přející posluchače, že s vámi budou šťastní. Aspoň já ten pocit z vás dnes mám, takže jsem šťastná, buďte tu šťastní. A hrajeme hezkou muziku. Ano, to je velká pravda. A moc děkujeme tobě, Teresko, za inspiraci, kterou nám dáváš a posluchačům taky děkujeme za to, že tady s námi jsou a těším se na vás. Jsme se mohli takhle podívat do kuchyně tady. To je krásné. Děkuji a já s vás určitě díky poslechnu. A tady tobě napíšu v pondělí. Tak těším se. Tereska Bibarová, Martin Hrdinka byli dnešními hosty blízkých setkání. Hezký den a hezké léto.
Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.